Říkáte si někdy, že by váš vztah potřeboval vzpruhu a povzbuzení? Třeba je to jenom v některé oblasti. Třeba si říkáte, že vám trošku vázne komunikace, že se spolu moc nebavíte, anebo když si povídáte, tak si nerozumíte a někdy to skončí hládkou. Nebo je to třeba oblast intimity, která buď to usnula, odezněla, a nebo není taková, jak byste si představovali. Možná toužíte po větší blízkosti s partnerem či partnerkou, anebo po větší vášni. A možná je váš vztah hodně na hraně toho, aby se ještě vůbec udržel. Pokud jsou to témata, která vám jsou blízká, tak poslouchejte dál. Protože moje zkušenost je, že i když ve vztahu se nacházíme v různých fázích, a to může být fáze, je nám spolu hezky, ale mohlo by to být ještě lepší, anebo vyloženě i fáze, jsme na hraně, takhle to nemůže jít dál, buď se něco radikálně změní, anebo aspoň jedna oblast toho vztahu se změní, jinak už nevydržíme spolu, nebo já to nevydržím, jo, jeden z těch partnerů. A myslím si, že i co se týká období, které procházíme jako celá společnost, tak možná někomu to, co se děje vztahově, prospělo, třeba tím, že máte prostor být víc spolu, a zatímco dříve jste se viděli ráno a večer, tak pro někoho naopak i tohle může být určitá zátěž, protože nejenom trávíme čas společně v jedné domácnosti, a nebo naopak v o to větším oddělení. Ale současně, když jsme spolu, tak a vlastně v jakémkoliv kontextu v našem životě je teď mnohem, mnohem víc stresů, které se pochopitelně můžou promítat i do partnerských vztahů. A mojí vášní vždycky bylo pomáhat lidem a pomáhat vztahům, aby se ti dva, kteří spolu vstoupili do vztahu nebo dokonce do manželství a založili rodinu, aby se měli rádi, pokud možno dlouhodobě. Já jsem si i říkala, proč mě to téma tak zajímá, proč mě tak baví, proč mě tolik baví pomáhat lidem, aby spolu byli ve vztahu šťastní. A odpověď jsem našla v našem rodinném příběhu, protože moje maminka se rozváděla dvakrát. Obě moje babičky se rozváděly a to bylo v 50. letech minulého století a to se opravdu rozvody ještě moc nenosily. A kdyby to bylo trošku společensky lehčí, tak vím, že minimálně jedna z prababiček s pradědou by se rozvedly taky. To znamená, že já jsem z takové linie vztahu, kde bylo hodně bolesti, hodně neporozumění a jak jsem mohla trošku nahlédnout do těch příběhů mojí maminky a alespoň jedné z mojich babiček, která mi vyprávěla víc o svém životě, tak mi bylo jasné, že to, proč si nerozuměli, byla z velké části neznalost toho, jak spolu být. U mojí babičky, alespoň u té jedné, o které vím, tam velkým kamenem úrazu byla intimita, protože když vyrůstala ve 20. a 30. letech minulého století, tak jí nikdo nic moc neřekl o sexualitě, o tom, jak přijmout svoje tělo, o milování. A ona vstupovala do toho manželského svazku opravdu s velkým, řekněme, studem a neznalostí. A jejich intimní život byl i z toho důvodu velmi, velmi náročný a to bylo pak i to, co je rozdělilo. Ale ne vždycky je to intimní život, který je kamenem úrazu. Někdy to je pocit, že nám ten druhý nerozumí, že je, jak se říká, z jiného těsta, že funguje úplně jinak, že se míjíme, když pouštíme slova jeden na druhého. Někdy k těm pocitům vede, že se cítíme nedocenění, že se necítíme dostatečně obdarovaní naším druhým partnerem a nedostává se nám něčeho, po čem zoufale toužíme. Velmi často na určité nespokojenosti ve vztazích má podíl i náš vlastní život, naše vlastní dětství, naše vlastní dospívání a tím pádem i naše vnitřní zranění, ke kterým v průběhu životu došlo taky a která na partnera můžeme i projekovat. Každopádně vztahy jsou velká kapitola
A já vím, že my ve vztazích můžeme velmi mnoho zlepšit a třeba i zásadně změnit, když se o to začneme zajímat, zkoumat, studovat, zkoušet a jsme ochotní něco dělat nově. Já se v oblasti, o které mluvím, pohybuju téměř už 20 let. Svoje první semináře jsem vedla v roce 2002 a je tomu 16 let, kdy jsme spolu s Richardem Vojíkem uspořádali první kurz pro páry. A to je něco, o čem bych vám teď také chtěla říct, protože máme teď úplně novou podobu našeho legendárního retreatu pro páry, který bude probíhat ve virtuální podobě. To znamená, že ho lze absolvovat z domova a já vám k tomu teď řeknu víc detailů, tak abyste měli obrázek o tom, jak to celé bude probíhat, jestli je pro vás vhodné se zapojit a co z toho můžete získat. Retreat pro páry, jak už jsem řekla, je kurz, který pořádáme, letos tomu bude 16 let a je to víkendový seminář, který slouží transformaci vztahu. A přijížděli na něj dvojice, které, jak už jsem zmínila, se měli rádi, ale říkali si, mohlo by to být ještě lepší, nebo chceme si to pojistit i do budoucna, ať máme v ruce ty nástroje, jak udělat ten sexuální život skvělej a barevný a pestrej dlouhodobě, jak spolu komunikovat, tak abychom si navzájem rozuměli a měli i pocit porozumění, jak pracovat s emocema, tak aby nás neničili buď to tím, že je v sobě dusíme a zadržujeme, anebo že je používáme v takový hodně toxický podobě, která destruuje náš vztah. A musím říct, že opravdu za tu dobu tím kurzem prošly tisíce a tisíce párů a docela často tam byly i dvojice, které tam šly takzvaně v tom posledním tažení. To bylo tak buď to dáme, buď prostě se tady stane nějaký zázrak a nebo jdeme od sebe, rozvedeme se a tak dále. A kdo ze sebou nějaký rozvod máte, nebo jste mu blízko, tak víte, že to není jednoduchý rozhodování, protože velmi často v tom rozvodu neřešíte už jenom sami sebe, často jsou tam i vaše společné děti a vy tímhle způsobem zůstáváte propojení na mnoho dalších let. A opravdu z mého pohledu stojí za to o ten stávající vztah bojovat. Ne, že bych řekla, že každý do jednoho musí zůstat se svým partnerem nebo partnerkou. Je i mnoho dvojic, pro které to opuštění vztahu nebo manželství je určitým vysvobozením, i když to není lehké, a jsou v dalším životě mnohem šťastnější. Nicméně je obrovské procento těch, kteří by spolu zůstat mohli, a jenom nevědí jak, jenom jim jsou v cestě ta nedorozumění, vzájemná nepochopení, neznalost souvislostí a docela zbytečná bolest, která takhle ve vztahu vzniká. No a to byl vlastně ten náš motiv, proč jsme vytvořili retreat pro páry. Takový vzdělávací kurz, který je z mého pohledu si opravdu troufám říct takovou základní výbavou do vztahu a manželství, tak abychom si líp rozuměli jako muž a žena, abychom našli cestu k hluboké intimitě, která je současně vášnivá a která je dlouhodobě udržitelná. To znamená, že to není jenom ten hezký sex, který máme prvních pár měsíců a prvních pár let, pokud jste měli štěstí, ale kdy i po 10, 20, 30 letech můžete říct, wow, ta naše intimita a sexualita jsou čím dál tím hlubší. A to opravdu je možný. Svým způsobem je to i logický, když jste s člověkem, se kterým jste strávili tak výraznou část života, znáte se skrz naskrz, prošli jste mnoha vzlety i pády a znovu jste se zvedli a znovu jste otevírali svoje srdce, tak máte přece předpoklady pro to, aby i vaše sexualita byla hluboká, vyživující a vášnivá. Ale ty klíče k tomu, jak dělat ten sex, který je výživnej a vášnivej a láskyplný, nám často chybí, protože naše společnost nám nabízí takový zredukovaný pohled na sexualitu ve smyslu stimulace, vzrušení, orgasmus,
Jenže v životě to takhle lineárně zpravidla nefunguje. A pokud, tak jenom krátkodobě. A pak potřebujeme něco dalšího. Potřebujeme pochopit, že i ta paleta naší intimity je mnohem, mnohem širší, mnohem pestřejší, mnohem hlubší, mnohem komplexnější. Takže intimita a takzvané vědomé milování je velkou kapitolou právě tady toho kurzu. No a hodně, hodně zásadní kapitolou jsou pak emoce. Protože tam se často rozhoduje, jestli spolu zůstaneme nebo ne. A když svoje emoce v sobě dusíme, tak to děláme sice v té nejlepší možné víře často, že nechceme vztah zanášet našimi smutky, našimi vzteky, a chceme mít klid, chceme mít harmonii, ale pokud je to na úkor toho, že v sobě něco potřebuju zadržet, zadusit, potlačit, tak ten vztah tím strádá, protože já beru pryč energii z toho vztahu. Ten vztah přestává žít. Opravdu, ten vztah přestává být živý. A vy jste pak v takové pozici, kdy si říkáte, no, už to mezi náma vychladlo, nebo jo, tak my tak nějak si žijeme vedle sebe ty paralelní životy, dohodneme se, na čem potřebujeme, ale už to jako není úplně ono, necítíme tam tu blízkost, necítíme tam tu jiskru. A to hodně souvisí s tím, že mezi námi neproudí emoce, které se někdy učíme potlačit a třeba je to celoživotní návyk už z dětství, schovám to takzvaně negativní, co by mohlo zanášet můj svět něčím špatným, potlačím to v sobě, ale tím strádá hlavně naše sexualita, protože sexualita žije z našich emocí, z naší energie a to, když v sobě dusím svoje pocity, tak dříve nebo později se to nutně odrazí v našem intimním životě, který je najednou takový nemastný, neslaný, bez zážitku. A nebo ty emoce žijeme hodně destruktivním způsobem. Jo? A to může být taková Itálie, ale Itálie bez srdce, kdy si zkrátka nevíme rady a válčíme spolu. Slovy, nebo kdo je dynamičtější, začne házet předměty, škrtit se a tak dále. A někdy to opravdu může být hodně bolavá záležitost, i kdyby zůstalo v uvozovkách jenom na úrovni těch slov. A to nás ve výsledku také velmi odděluje. Proto je nesmírně důležité naučit se s našimi emocemi zacházet způsobem, který nás nerozděluje, buď to tím, že to v sobě dusíme a vlastně nejsme v tom vztahu naplno, anebo tím, že si nevíme rady a destruujeme ten vztah, protože nevíme, jak jinak bychom ty emoce dali ven. Takže naučit se správně zacházet s emocemi tak, abychom je mohli vyjádřit a současně si neubližovali navzájem, aby to nevedlo k ochladnutí, ale naopak, a pozor, to není utopie, to je realita, k většímu otevření srdce a probuzení vášně. Tak to je umění, které bychom si měli osvojit a které už zachránilo mnoho vztahů, o kterých si ti dva říkali, že to fakt už jako skoro ani nejde, aby ještě pro ně byla nějaká cesta. Tenhle ten rok jsem podala v lednu návrh na rozvod, protože už to fakt nešlo. A zároveň s tím jsem zaplatila kurz na Richarda a Denisu. Buď se rozejdeme, rozvedeme se, anebo prostě se to změní a myslím si, že se to hodně změnilo po tom kurzu. Ten kurz opravdu jsme prošli a bylo to super. Jo, vůbec nelituju prostě toho času, těch prostředků, které jsme na to vynaložili a bylo to perfektní. No a za 3 dny de facto nám úplně obrátili prostě život. Děkuju Deniso, děkuju Richarde, že jste nám zachránili manželství a že jste mi otevřeli mýho muže milovanýho. Děkujeme. Je to opravdu tahle, řekněme, jiná práce s emocema, která nám pomůže do vztahu znovu vnést vášeň, jiskru, energii, šťávu. A současně se dostáváme do prostoru, kde máme otevřené srdce. A není to destruktivní, není to oddělující, ale naopak propojující. A to je velmi důležitá součást toho kurzu Retreat pro páry, o kterém mluvím.
a je to důležité umění, které opravdu už mnoho vztahů a manželství zachránilo. Tak to jsou takové hlavní kapitoly, kterým se během víkendu věnujeme. A je tam také polarita, mužská a ženská polarita, co to je, jakým způsobem nás to ovlivňuje, jak ve vztahu mít určitou rovnováhu a současně jiskru a další témata. A teď já jsem zmínila, že ten kurz je virtuální, takže jak to probíhá? Máme na to opět vyhrazený víkend. A v tom víkendu se potkáváme v podobných časech, jako kdybychom byli na živém kurzu. To znamená v pátek večer, v sobotu dopoledne, v sobotu odpoledne a v neděli dopoledne. A páteční noc, sobotní noc a sobotní prodloužená obědová pauza je věnována intimním a komunikačním praxím, které vysvětlujeme v průběhu kurzu. Takže je ideální, když máte prostor pro sebe, nerušený vašimi dalšími blízkými. A teď já vím, že tenhle kurz zajímá spoustu lidí, kteří mají děti. A pokud máte malé děti, tak je velmi těžké jim říct, víš, teďka celý den nevycházejí z pokojíčku a hraj si. A někteří rodiče to zvládnou za pomocí tabletů a tak dále, že to dítě se zaujme na pár hodin a říkáte si, no je to strašný, že ho nechávám koukat, ale co se dá dělat. Takže pokud máte děti a nemáte nikoho, kdo by na víkend se o ně postaral, vzal si je k sobě, i když oproti živému kurzu máte určitou výhodu, že třeba tam může být i ta pomoc, že to dítě je v určitých blocích od vás daleko. Ale já vím, že spoustu z vás by to zajímalo, i když ty děti máte doma a jsou menší. Když už jsou větší, tak oni se taky nějak zabaví, není to ideální, ale zabaví. A když jsou malincí a potřebují vaši podporu a péči a pozornost, tak bych vám asi řekla, nebudete mít 100% zážitek z toho kurzu, protože vaše pozornost bude odbíhat za tím dítětem, ale možná něco je lepší než nic. A my jsme přemýšleli, jakou formou ten kurz udělat, tak abyste měli maximální zážitek během toho, co probíhá, tak abyste mohli spolu s námi a s dalšími lidmi, kteří do toho kurzu budou přihlášeni, procházet podobná cvičení, praxe v reálném čase společně. A řekli jsme si, že ten kurz tedy uděláme opravdu jenom živě a nebude záznam. Ale pak jsme vymysleli takovou upgradovanou verzi, kdy ten záznam pořídíme a on vám bude k dispozici ještě po dobu 3 týdnů. A já za chvilku vysvětlím, proč 3 týdnů. Tak, abyste se třeba i k některým pasážím, k některým oblastem mohli znovu vrátit. A já vím, že i na těch živých kurzech občas docházelo mezi partnery ke sporům, jak to bylo správně, co to říkala ta Denisa a ten Richard, co oni tvrdili, říkali toto, ne, toto, no to, do. Takže vy budete mít příležitost, na rozdíl od živého kurzu, se znovu vrátit k tomu, co jsme říkali jako výklad, jako zadání pro praxi, poslechnout si to opakovaně, projít si to víc do hloubky v kontextu už určitých zkušeností, a nebo pokud by se stalo, že vám nějaký ten blok unikne, tak si ho zkrátka doposlouchat ex post. Ale tím nechci říct, abyste spoléhali na to, že si necháte nějaký blok uniknout, protože oni na sebe navazují a mají takovou velmi promyšlenou posloupnost. Takže vy nejenom, že vstřebáváte informace, ale spolu s tím i procházíte prožitkem a jeden krok navazuje na druhý. Nicméně, jak už jsem říkala, něco je lepší než nic. A pokud víte, že třeba musíte zmeškat 20% toho kurzu, tak teďka už víte, že si ho budete moct doposlechnout později. A třeba si to znovu ještě projít, jo? A už se na nás obraceli lidé, že třeba manžel pracuje až pozdě do večera, takže já už teď vím, že on nebude moc sledovat ten první večer. Takže ten záznam vám bude k dispozici. Stejně chci maximálně motivovat, abyste s námi byli v tom kurzu, v tom reálném čase těch bloků, které už teď jsou na webových stránkách vypsané a označené. A pozor, pak je tam ještě další věc a na rozdíl od živého kurzu
vy budete mít po dobu 3 týdnů naši další podporu. Jednak my na konci toho víkendového semináře dáváme takovou 21-denní výzvu, kdy vám doporučujeme, jaké praxe byste mohli kultivovat doma. A to se dozvíte jako účastníci semináře. A tím se také chceme postarat o to, aby to, co jste během víkendu načerpali, vstřebali, prožili, aby se ve vašem životě hlubším způsobem ukotvilo. A říká se, že 21 dní je dobrá doba na to, aby se z něčeho, co děláme, stal návyk, aby se to určitým způsobem zautomatizovalo v našem životě. Tedy je to doba pro podporu vašich nových pozitivních vztahových návyků, ať už se to týká komunikace, emocí, milování a tak dále. A každý ten týden my vám budeme odpovídat na otázky, které nám budete moct ještě po dobu těch 3 týdnů posílat. A budete tak mít příležitost jako účastníci toho virtuálního retreatu pro páry, abyste získali odpověď ještě na vaše další dodatečné otázky, které se vám objeví až po kurzu. A co bych k tomu semináři ještě řekla? Je živý, jak už jsem zmínila, ale povede vás hodně do akce, protože my víme, že informace sami o sobě, ano, mají velkou sílu, ale aby se v našem životě něco změnilo, tak potřebujeme hlubší prožitek. To znamená, že vy budete i s partnerem vedení k tomu, abyste spolu něco zkoušeli. Komunikovat, prožívat, dotýkat se a tak dále. A k tomu všemu vás navigujeme. Také v průběhu toho kurzu budete mít příležitost se nás ptát, pokládat nám otázky. Můžeme vás třeba i prokoučovat nějakým tématem, se kterým se setkáváte ve svém životě. A zkrátka vás budeme podporovat, jako kdyby to byl živý kurz, s tím, že se uvidíme přes obrazovky. A je to poprvé, co specificky tento kurz děláme ve virtuální podobě, která na rozdíl od toho fyzického setkání má právě několik těch bonusů, jako je 3 týdenní péče a 3 týdenní podpora vás v odpovídání na vaše dotazy, v konzultování toho, s jakými tématy se setkáváte, a také 3 týdenní záznam toho víkendového semináře, tak abyste se mohli ještě znovu vrátit k tomu, co jste během víkendu prožili. Tak tohle je moje pozvánka ze srdce pro vás, kdo jste ve vztahu. Je opravdu pro ty, kteří mají partnera, se kterým ty věci můžou začít rovnou zkoušet a prožívat. A bude se konat páteční večer a sobota dopoledne, sobota k večeru, takové pozdnější odpoledne a neděle dopoledne. Časy máte rozepsané na webu a už teď tenhle kurz můžete najít na mých webových stránkách denisapalečková.cz pod online kurzy jako virtuální retreat pro páry. Pokud byste k tomu měli ještě nějaké otázky, tak mi je pište sem do komentářů a já na ně ráda odpovím, a třeba právě do chatu už psanou formou. A tím vás moc zdravím, jsem moc ráda, že jsem se s váma mohla podělit o tuhle novinku, protože se moc těším, až se opět sejdeme se skupinou těch, kteří chtějí podpořit svůj vztah, svou intimitu, kteří, i když třeba neprochází lehkou situací, věří tomu, že když podniknou určité kroky, tak se znovu můžou otevřít do hlubší lásky k sobě. A opravdu to není fráze, to je odpozorovaná skutečnost, protože věřte mi, že za ty roky jsem viděla hodně dvojic, které bez nadsázky přijeli s tím, my jsme v rozvodovém řízení, nebo manželka mi dala ultimátum, buď to rozvodový papíry podepíšu, anebo přihlášku na kurz. A opravdu jsme zažili i hodně dvojic v rozkladu a tohle pro ně byl ten transformační bod. I když už za sebou měli třeba měsíce v manželské poradně a dokonce jim někdy radili, ať jdou od sebe. Takže pokud jste v takový hodně krizový, palčivý situaci, já bych vám řekla, zkuste ještě tohle. Protože ztratit
Pokud si říkáte, že se máte rozejít nebo rozvést, tak tím už rovnou ztrácíte a nemůžete ztratit víc, než co ztratíte. A i kdybyste se nakonec měli rozejít nebo rozvést, tak budete minimálně bohatší o mnoho nových úhlů pohledu, o mnoho nových zkušeností, o mnohem hlubší porozumění té vztahové dynamice. A to je něco, co se vám v životě bude hodit. Takže to je takový apel na ty z vás, kdo máte třeba pochyby, jestli vám ještě něco vůbec může pomoct v tom vztahu. Já věřím, že může. A i kdyby nepomohlo, je to pro vás zase zisk, protože vy investujete do toho, abyste získali hlubší porozumění tomu, co se s námi děje ve vztazích a jak o ten vztah pečovat a jak dělat tu lásku a vášeň i v dlouhodobém vztahu. Vanessa s Richardem jsou v mém životě už od roku 2009 a já jsem za naše setkání dodnes neuvěřitelně vděčná. Oba nám totiž zachránili před lety vztah. Ten náš 11-letý vztah s mým mužem Davidem, ve kterém jsme oba spokojení a ve kterém máme pocit, že se rok od roku milujeme víc a víc, je ukázkou toho, že učení Denisy a Richarda prostě funguje. Pokud vás to oslovuje, běžte se podívat. Já vám sem přidám ještě i odkaz na ten kurz a moc ráda vás potkám spolu s mým kolegou Richardem Vojíkem, se kterým seminář povedeme. Mějte se moc hezky.